Tak tohle to je vlastně nejlevnější nerezová nádoba na trhu. Je to vlastně sud. Ale <laughs> tak pojďme, když tak natočit, co bude potřeba dál. No. To je to je velice zajímavý dotaz, co mě vlastně přivedlo k fotovoltaice, protože já jsem do fotovoltaiky nastoupil vlastně v roce 2010, tak vlastně fotovoltaika mě fascinovala vždycky. Ten způsob výroby elektřiny ze světla, ten mě zajímal. Akorát, že v době, v podstatě, kdy já jsem se začínal jak zabývat elektronikou, tak jediný způsob, jak vyrobit fotovoltaický článek, bylo otevřít transistor a v podstatě pustit světlo dovnitř do kloboučku toho tesláckého transistoru. To zná, to bylo ten způsob, jak vyrobit maličký fotočlánek. Já se spíš snažím v podstatě dívat na tu fotovoltaiku jako na systém, jako na celek vlastně a řešíme ty problémy těch systémů. A naše fotovoltaická laboratoř, která tady je od počátku vlastně solárního boomu, by se dalo říct, protože to byla reakce na to, že vlastně se objevila poptávka firm po tom, že chtějí měřit a chtějí měřit nezávisle. My dokážeme vybrat třeba na té elektrárně vhodný moduly k měření. To znamená, změříme jich jenom několik a jsme schopni říct, jak se ta elektrárna chová. To, co umíme dál, jsou třeba posudky. To znamená, dokážeme posoudit, jestli ta elektrárna je v dobrém stavu a predikovat, jak se bude chovat za pár let. To znamená, jsme schopni poradit třeba investorům. Jakoby poradenská činnost, ať už v oboru přímo těch elektráren nebo i bateriových systémů, je přesně to, co jakoby dneska hejbetou laboratoří. Práce, kterou tady dělám, tam mě jako hodně baví. Baví mě opravdu, bych řekl tak, že ji nevnímám jako nějakou překážku. Dá se říct, že ta práce je v podstatě mým koníčkem. To znamená, pokračuju dost často i doma, kdy vlastně po rekonstrukci našeho domu, tak bylo potřeba nějakým způsobem řešit energetiku, takže fotovoltaika byla vlastně jasnou volbou. A v podstatě počítám i s tím a počítalo se od začátku s tím, že třeba se budou doma dělat vlastně experimenty, které trošku souvisejí s tou prací tady, protože kdo jako je nejlepší pokusný králík, no většina těch experimentů je nejlepší je dělat na sobě, že jo. Já jsem začínal vlastně s elektronikou někde v páté třídě. Tady je třeba si uvědomit, že to bylo v době, kdy v podstatě tady vládla firma jménem Tesla. To znamená, nebyla to ta Tesla, která vyrábí auta, ale byl to v podstatě výhradní výrobce součástek v tehdejším vlastně socialistickém Československu. Takže my jsme začínali v radioklubu, začínali jsme v podstatě někde pátá, šestá třída stavět jednoduchý obvody, postavit první krystalku. No a tak nějak se to s náma táhlo, vznikla tam poměrně slušná parta na úrovni vlastně radioklubu. No a postupně člověk procházel vlastně v mém případě výučním listem, to znamená, vyučil jsem se klasickým elektrikářem, potom jsem šel na střední školu, kde jsem vlastně vystudoval obor spojený s konstrukcí elektrických zařízení, to znamená, učil jsem se konstruovat motory, ale i navrhovat třeba silový vedení ale já jsem se podíval právě jsem do Prahy na den otevřených dveří. No a když jsem vlastně viděl tady vybavení té fakulty, když jsem vlastně měl možnost tady být jenom pár hodin pobít, tak jsem říkal, hele, tohle to mě bude bavit, no a baví mě to doteď. Vyhledat projekty nebo najít projekty, vlastně, které mi udělají největší radost, asi nebude těžký, protože jsou to projekty, na který člověk vlastně myslí. U mě v podstatě ten nejlepší projekt asi byl splnění snu vlastně panu inženýru Cinkovi, kdy jsme mu pomohli právě s týmem na UCBu. Pomohli jsme mu vlastně zprovoznit jeho solární loď, kterou si postavil a pomohli jsme mu tam s fotovoltaikou. No a výsledkem bylo to, že vlastně pan Cink si splnil svůj životní sen, kdy vlastně na Prahu 80. se mu podařilo obeplout část Evropy po kanálech na lodi, která nevrčela, na lodi, která v podstatě nespotřebovala ani litr benzínu, ani nafty, jel jenom na sluníčko uplul takhle asi 3000 kilometrů a bylo vidět, že opravdu je to to, co on si vlastně přál. A já jsem hrozně rád, že se mi tohle povedlo. To znamená, že se mi povedlo vlastně být v tom týmu a pomoct mu vlastně s tím splněním toho úkolu. Další projekt jsou. On no, to není projekt, v vlastně jsou to studenti, je to to, že jsme schopni vychovávat studenty, kteří se potom někde uchytějí. Tam vidím obrovský vlastně jakoby zadosti učinění, že ta naše práce tady je k něčemu. Když pak člověk ty studenty potká v praxi a může s nimi hovořit a nebo oni se dokonce vrací vlastně na školu a vrací se třeba i za e, tím vybavením té školy, to znamená, říkají ano, tohle to třeba potřebovali, s tím bychom potřebovali pomoct, tak je to vlastně e, taková, e, řekl bych, skvělá věc, která prostě člověka nakopne, která e, mu řekne jo, má to smysl to, co tady děláš podařilo se mi vlastně dostat se k projektu mikroakcelerometru na Swarmu, kdy vlastně ten mikroakcelerometr bylo potřeba redesignovat. Tam jsem měl možnost spolupracovat vlastně na designu právě desek plošných spojů pro tyhle ty družice. Ty družice do dneska lítají a je to vlastně taky takový projekt, který vlastně líbil se mi. Člověk ochutnal zase trošičku jinou spolupráci, ochutnal i třeba jiný vedení toho projektu, protože pokud děláte projekt pro SU, tak samozřejmě to má úplně jiné náležitosti, než když je to nějaká semestrální práce. Takže i tohle to bylo zajímavé a tady vlastně víceméně díky tomu aspoň se moje práce podívala do vesmíru, když já.